se nedočkali, Kájo, poštou. Někteří mají ode mě ještě CDčko z loňského roku. Laďo, stoupí si kousek zpátky. Nebo do řady, jo. Evi, a stoupí si kousek zpátky, jestli můžeš. Tak. Tady mám kopnout. Zvládneš to přečíst? Za co dostane Laďa? Přečti to nahlas, ale. Nahlas. Aby to slyšel. A tady toto dole. Když máš křičet, tak nekřičíš. Za pomoc na letním výcvikovém táboře a titul největšího spáše. Výborně! Potlesk! No výborně. Tak. Ne, to jde moc. Tak, Káťa. Lucka. Nepomačkej. Iveta. Valča. Karolína. Anička. Tak, máme děkuji za CD.